Praha, stověžatá kráska nám připravila scénu. Představte si teplý letní večer. Jemný vánek přináší vůni rozkvetlých líp. Karlův most září tisíci světly, která se odrážejí na hladině Vltavy. Právě tady se Dominika Myslivcová a Filip Turek rozhodli povečeřet. Byli spatřeni v luxusní restauraci s výhledem na vodu. Fotky se okamžitě objevily na internetu. Atmosféra? Přinejmenším romantická. Dominika, známá influencerka, vypadala úchvatně. Filip, prominentní politik, se zdál být okouzlen. Smáli se, povídali si a užívali si vzájemné společnosti. Prostředí, scénéčnost, to vše naznačovalo jediné. Tohle nebyla obyčejná večeře. Bylo to rande. Rande plné příslibů a nepopiratelné jiskry potenciální lásky. Dominika a Filip mají něco společného. Oba si rádi dopřávají to nejlepší. Dominika, módní ikona, je známá svým dokonalým stylem. Miluje luxusní značky a exotické dovolené. Její sociální sítě jsou důkazem jejího vytříbeného vkusu. Filip, úspěšný politik, si také užívá luxusní životní styl. Má slabost pro drahá auta a obleky šité na míru. Navštěvuje exkluzivní akce a cestuje ve velkém stylu. Tato společná láska k luxusu jim dává společnou řeč. Je to základ pro porozumění a spojení. Mohlo by to být začátkem bouřlivé romance? Rande Dominiky a Filipa vyvolalo vlnu spekulací. Proč? Co je na jejich vztahu tak zajímavého, že přitahuje tolik pozornosti? Jejich vztahové statusy jsou žhavým tématem. Média a fanoušci neustále sledují každý jejich krok. Dominika se nedávno rozešla s otcem svého dítěte, a to velmi veřejně. Tento rozchod byl plný emocí a dramatických momentů. Její současný vztahový status je zahalen tajemstvím. Lidé se ptají, zda je připravena na nový vztah to, nebo zda potřebuje čas na uzdravení. Je nezadaná a připravená se seznámit, nebo je to jen fáma? Její přátelé tvrdí, že je otevřená novým možnostem. Filip na druhou stranu o svém single statusu mluví otevřeně. V rozhovorech často zmiňuje, že hledá někoho, s kým by mohl sdílet svůj život. Naznačil, že by si přál najít někoho výjimečného. Jeho optimismus a naděje jsou inspirující. Chce se o svůj život dělit s partnerkou. Jeho touha po lásce je zřejmá a upřímná. Tato skutečnost jen přilévá olej do ohně. Spekulace a zvědavost veřejnosti rostou. Jejich večeře tak dostává zcela nový rozměr. Veřejnost šílí spekulacemi. Každý chce vědět, co se mezi nimi děje. Je to jen flirt nebo něco vážnějšího. Jejich chování naznačuje, že mezi nimi může být něco hlubšího. Oťukávají se nebo se vrhají do vášnivé romance? Jejich interakce jsou plné emocí a napětí. Otázky visí ve vzduchu a jen umocňují zájem o tento potenciální mocenský pár. Budoucnost jejich vztahu je nejistá, ale fascinující. Internet se zbláznil, když se objevily fotky Dominiky a Filipa z jejich rande. Sociální sítě zaplavily komentáře, lajky a sdílení. Fanoušci se nemohli nabažit této nečekané dvojice. Instagram Dominiky zaplavily otázky zvědavých sledujících. Všichni chtěli znát detaily. Byla to láska na první pohled? Ani Filip neunikl pozornosti. Jeho komentáře se hemžily gratulacemi i skeptickými poznámkami. Někteří fanoušci vyjádřili svou podporu potenciálnímu páru. Jiní zpochybňovali motivy zdánlivě romantické večeře. Fascinace veřejnosti je nepopiratelná. Dominika a Filip si podmanili srdce i mysl mnohých. Ještě více záhad dodávají situaci komentáře z jejich blízkého okolí. Přátelé a známí se často uchylují k tajemným poznámkám, které jen přidávají na napětí a zvědavosti. Přátelé nenápadně naznačují, že se něco děje. Jejich pohledy a úsměvy mluví za vše, jako by věděli něco, co ostatní ne. Na sociálních sítích nechávají tajemné zprávy. Tyto příspěvky jsou plné skrytých významů a narážek, které jen zvyšují spekulace. Toto škádlení naznačuje, že zatím vším je víc, než se na první pohled zdá. Je to hra na kočku a myš, kde každý pohyb a slovo má svůj význam. Jedna z Dominikiny nejbližších kamarádek zveřejnila jejich společnou fotku. Fotografie, která okamžitě vzbudila pozornost a vyvolala mnoho otázek. Popisek? Láska je ve vzduchu. Náhoda? To si nemyslíme. Tento popisek jen přilil olej do ohně spekulací. Na Filipově straně jeden z jeho kolegů politiků vtipkoval, že Filip konečně našel doprovod na Valentína. Tento komentář byl přijat s úsměvy a smíchem, ale také s mnoha otázkami. Tyto komentáře, ač zdánlivě nevinné, mluví za vše.
Jsou to malé střípky informací, které dohromady tvoří větší obraz. Nabízejí letmý pohled na vztah Dominiky a Filipa mimo objektivy fotoaparátů. Jejich společné chvíle jsou plné smíchu a radosti. Jsou to jen přátelé, kteří si užívají vzájemnou společnost? Nebo je zatím něco víc? Nebo se mezi nimi rodí hlubší pouto? Spekulace pokračují. Každý nový komentář a fotka přidávají další vrstvu tajemství. Kromě společné vášně pro luxus, mají Dominika a Filip i další společné zájmy. Tyto sdílené vášně by mohly být základem pro silný a trvalý vztah. Oba milují cestování. Dominikin Instagram je cestovní deník plný fotek z exotických destinací. Filip, když zrovna nepracuje, rád poznává nové kultury a země. Sdílejí také lásku k dobrému jídlu a vínu. Jejich večeře v luxusní pražské restauraci je toho důkazem. Tyto společné zájmy by mohly být stavebními kameny naplňujícího vztahu. Dominika a Filip pocházejí z různých světů. Ona je influencerka, která se pohybuje v záři reflektorů a na sociálních sítích, kde má tisíce sledujících. On je politik, který se pohybuje v komplexním světě české politiky, plném jednání a veřejných vystoupení. Dominika je zvyklá na světla reflektorů a sociální sítě, kde sdílí svůj život a inspiruje své fanoušky. Filip je politik, který se pohybuje v náročném světě politiky, kde musí čelit mnoha výzvám a rozhodnutím. Mohou být tyto rozdíly překážkou? Nebo by to mohla být jiskra, která zažehne vášnivou lásku a přinese nové perspektivy do jejich životů? Je rozdílné světy by mohly být zdrojem konfliktů, ale také příležitostí k růstu a vzájemnému obohacení. Dominikin svět je rychlý a okouzlující, plný mody, cestování a neustálé kreativity. Ona vzkvétá v kreativitě a spojení se svými fanoušky, kteří ji podporují a inspirují. Filipův svět je strukturovanější a náročnější, plný schůzek, jednání a důležitých rozhodnutí. Jeho dny jsou plné schůzek, jednání a veřejných vystoupení, kde musí být vždy připravena profesionálně. Navzdory těmto rozdílům existuje potenciál pro krásnou rovnováhu, kde by se jejich světy mohly vzájemně doplňovat. Dominikina energie by mohla do Filipova světa přinést svěží vítr, inspiraci a novou perspektivu. A Filipova stabilita by mohla být pro Dominiku uklidňující, poskytující pevný bod v jejím dynamickém životě. Je to klasický případ protipólů, které se přitahují, a jejich příběh by mohl být důkazem, že láska může překonat i ty největší rozdíly. Být na očích veřejnosti s sebou nese řadu výzev. Dominika i Filip to moc dobře vědí. Každý jejich krok je pod drobnohledem. Jejich osobní život je často terčem veřejných spekulací. Tato neustálá kontrola může být pro jakýkoliv vztah zátěží. Klíčem k zvládnutí tohoto náročného terénu je otevřená komunikace a vzájemná důvěra. Musí být jeden pro druhého oporou. Musí táhnout za jeden provaz proti zvědavým očím veřejnosti. Pokud se jim to podaří, láska má šanci. Každý vztah čelí překážkám. Potenciální romance Dominiky a Filipa není výjimkou. Jejich nabité programy by mohly být problémem. Najít si čas jeden na druhého uprostřed náročných kariér bude vyžadovat úsilí a pochopení. Další překážkou je neustálá pozornost veřejnosti. Budou si muset vypěstovat silnou kůži. Budou se muset naučit ignorovat šum a soustředit se na své spojení. Pokud se jim podaří tyto překážky překonat, jejich milostný příběh má potenciál stát se legendární. Rande Dominiky a Filipa vyvolalo vlnu spekulací. Bude to začátek krásného milostného příběhu, nebo to skončí stejně rychle, jako to začalo? To ukáže jen čas. Jisté je, že mezi nimi panuje nepopiratelná chemie. Mají společné zájmy a vzájemné pochopení pro luxusní životní styl. Ať už se rozhodnou pro romantický vztah nebo zůstanou přáteli, jedno je jisté. Dominika a Filip si podmanili fantazii veřejnosti. Jejich příběh je moderní pohádkou v přímém přenosu. Příběh Dominiky a Filipa má všechny prvky moderní pohádky. Krásná influencerka a charismatický politik. Jejich nečekané setkání. Romantická večeře v jednom z nejkrásnějších evropských měst. Je to příběh, který podněcuje fantazii. Je to příběh, který nám dává naději. Ve světě plném nejistoty toužíme po milostných příbězích.
Chceme věřit, že dva lidé z různých světů mohou najít společnou řeč. Chceme je vidět překonávat překážky a budovat si společný život. Příběh Dominiky a Filipa nám tuto naději nabízí. Ať už jejich láskázka rozkvete nebo vyprchá, jejich příběh nám připomíná, že lásku lze nalézt i na těch nejneočekávanějších místech.